Čeko Pígo, vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou Honza a Milo, zakladatelé organizace Adaptit, kterou kdybyste měli představit, tak jak ji představíte? Já bych řekl, že to je neziskovka, která združuje lidi s handicapem, kteří provozují adrenalinové sporty. Chceme motivovat primárně lidi k tomu, aby v životě něco dělali, po úraze nebo po nějaké velké životní změně. A aby se věnovali sportu a aby hlavně si ten život užívali taky tak. Aby se vlastně nevzdali, že jo, když se něco stane, tak to může být pro spoustu, nebo určitě je pro spoustu lidí prostě těžký se s tím vypořádat a jít prostě dál a přesně vy vlastně to máte tu funkci. To je i v tom názvu, jako je to vlastně znamená to jako adaptovaný, prostě adaptovat se na tu danou situaci, která ti v životě přijde. Kdybyste se měli představit, a já jsem četl s tebou na stránkách vlastně, že jsi surfář, nebo teďko už jsi surfář, který se dostal na, jak se to jmenovalo, World Adaptive Surf Tour. World Adaptive Surf Tour, to je něco jako mistrovství světa v surfingu. Takovou nebo světová série závodů, mistrovství světa v surfingu pro lidi s handicapem. Zatím jsem absolvoval dva ročníky, hodně jsem skončil v semifinále, což jsem fakt jako rád. Minulý rok jsem byl, říká kámoška Leňa Manták. Respektive jsem měl úplně dobré vlny, ale prostě zajezdili jsme si určitě dobře. No to primárně ani tak není o tom jako vítězit nebo vyhrát, ale naopak závody jsou v surfingu hodně o tom, že právě naopak poznáš spoustu lidí z celého světa, máš hodně kámošů a máš kam potom jezdit a učit se. Co ti vůbec vlastně jako dostalo k tomu surfingu, když si vezmeme jako Čech, jo, ještě k tomu ti mohli tě odrazovat kvůli jako tvý ruce, že jo, prostě. A ještě navíc Havířova. Vždycky mi to táhlo k oceánu hlavně, ale bylo to o tom, že jsem to slyšel od kamarádů, co byli třeba majitele nějakých firem, nebo prostě mohli si to dovolit, prostě ten sport dělat. Byla to taková ta špička toho ledovce, jakože prostě zkoušet si tady tohle. A pak jsme jednou byli s kamarády na longboardovém tripu v Kalifornii. A tam úplnou náhodou v Santa Cruz jsme potkali kluka, s kterou se vyklubil majitel jedné z největších longboardových firm a říkal, že na všechno kašle, ale že nás bere zkoušet si surfing. Takže jsme s ním šli a z té doby mě to doschytlo a pak už tak nějak přirozeně vedla cesta k tomu, že jsem hledal cestičku a možnost, jak to dělat čistěji. Jak dlouho to děláš vůbec? Zhruba 7 let, což je v podstatě doba, kdy žiju v Indonésii, tady na Bali. Ty tady žiješ teda? To jsem to mi uniklo. V podstatě 7 let, no. 7 let tady žiju, provozujem tady takový malý hotýlek, kde je blízko oceánu, takže můžu každý den surfovat. A to byla taky vlastně jakoby ta podstata té životní změny vlastně. Jo. Zbalit se a opravdu se tomu sportu začít věnovat na to. No a co ty? Co bys řekl, je tvůj hlavní sport? Tyjo, vlastně protože jsem neměl nějak přístup k oceánu, ale dělal jsem veškerý board sporty a hlavně to byl asi downhill longboarding, ale do toho jsem asi dělal vlastně veškerý board sporty jako snowboarding, wakeboarding, skate a další. A potom, když jsem poznal Mílu, tak to z toho prostě přirozeně vyplynulo a jsem teď na 2,5 měsíce na Bali, vlastně díky němu a díky Adaptit. Takže jsem tady přijel, abych se naučil surfovat. Což u nás vlastně dostává i k tomu, vy jste tady teďko měli vlastně zadaptit ten surf camp, že jo? Teď nás tady bylo 5, což bylo úplně to nejlepší, protože plán byl takovej, nejít tady jen tak jako někoho učit na surfu, ale plán byl tady vytvořit v podstatě českou reprezentaci v adaptive surfingu. Takže jsme vybrali ty nejsilnější kousky, co šly a hlavně co měli odvahu na to se do toho sportu pustit a udělali jsme intenzivní trénink, kdy opravdu jsme jeli bomby a včera jsme to krásně zakončili, jeli jsme za západu slunce, poslední ježdění s Kristínou, která je na vozíku a se zase svoje první 3 vlny v životě, opravdový vlny, takže jsme měli obrovskou radost a vypadlo to skvěle. Jak dlouho to vlastně bylo, ne? Bylo ten surf trip nebo surf camp vlastně máš? Celkově to trvalo 14 dní a s tím, že jsme měli nějaký days off, ale jako jsme měli nějaký výlety, ale jinak se vlastně surfovalo a snažili jsme se prostě tomu surfingu co nejvíc věnovat a dávat nám co největší důraz, takže suchá příprava do oceánu,
tak dobrý, teď máme surfy. A co ještě se vlastně, jaký další sporty nebo události se snažíte vlastně dostat mezi lidi, a, nebo který vlastně máte tomu, v plánu? Jsme tomu vlastně celkem otevření. A vlastně združuje to lidi s handicapem, co provozují adrenalinové sporty. Jo. Takže vlastně extra nějaký šachy, ale máme rádi prostě ten adrenalin. Tak vy jste po vás jako bordáci, že jo? Takže asi tam bude longboard, skateboard, snowboard pravděpodobně. Mhm. Funguje to naprosto přirozeně, když nás osloví někdo prostě s nějakým sportem. Kolem adaptace to točí docela hodně lidí, co jezdí právě na kolech, nebo jezdí si jezdy a podobné věci. Takže to je takový přirozený další sport, který musím se věnovat. Tady Honzík navíc do downhillu trošku zabrozdal se svojí tou patičkou. Patičkou. Nebo respektive, tak to řekni. Řekni, jak si udělat takovou speciální patičku na kolo a... To je jaký sranda, no. Vlastně tady v Indonésii třeba jsem řešil, jak bude jezdit na motorce. Protože plyn se přidával pravou a pak jsem si vlastně vzpomněl, když jsem byl 2 roky zpátky v Itálii točit spot pro Livigno a bylo to právě jako downhill kola, tak jsem myslel, že budu jenom točit, prostě stát někde s kamerou a tohle to. A když pak mi prostě řekli, no to budeš jít s náma. Ok, jak to uděláme? První jízdu jsem dal jako prostě, nějak se opíral rukama a měl jsem celou ruku od krve. A tak jsem řekl, že takhle to nejde a mysleli jsme to, že jsme mi připevnili na řídka botu. Oblepili jsme ho duct tapeou, do toho jsem vzal ruku a jezdil jsem s ním a vznikl z toho článek na iDnesu a bylo to super, fungovalo to a právě mě, když jsem přemýšlel, jak budu jezdit tady, tak jsem si řekl, že tam mám botu. No a nakonec našel starou protézu, takže se to vyřešilo trošku líp a v pohodě. Vypadá to hrozně vtipně, ale funguje to. To vlastně, vy máte to oba společný, vlastně oba máte pravou ruku. Jasně, každý, ale úplně v jiné, každému funguje, ale úplně jinak, jako v jiný věci. Třeba Honzík má super to, že může pádlovat oboma rukama na surfu, což je obrovská výhoda. Já se spadluji jednou, to se já pohybuju za zápěstím, dokážu prostě řídit motorku, cokoliv a Honza vlastně potřebuje nějakou ortézu nebo něco. To je vlastně dost specifické, no to je v podstatě u všech handicapů, když páté nebo podobně, tak vlastně každý ten handicap je svým způsobem specifický. Kor u té páteře, kdy vlastně každý prostě další obratel prostě ovlivňuje to, jak ti fungují břišní svaly, že buď ho ovládáš nebo nepoužíváš a podobně. Mně se ještě jako právě hrozně vlastně, co mě zaujalo, tak je to, že vlastně vy se snažíte ty lidi, kteří mají nějaký ten handicap, jako spojit, dát dohromady a motivovat, že jo, nebo inspirovat k tomu, aby jeli dál. Třeba to někdo sleduje, komu by to mohlo pomoct, kdo by se třeba, nebo kdo momentálně třeba není v takovém tom prostředí, který člověka v této situaci jako táhne dál, což si myslím, že je asi nejdůležitější na tom. A tak vlastně, co byste jim doporučili a jak se třeba k vám může přidat? Asi nejjednodušší možnost je vlastně podívat se na naše webové stránky, na naše sociální média, co podíval vlastně, kterým záležitostem se věnujeme. Instagram, Facebook, adaptiv.cz. Přesně tak, tam je navíc kontaktní formulář pro lidi, kteří právě naopak mají nějaký, kteří mají nějaký handicap a chtěli by právě jakoby se s náma spojit nebo případně spolupracovat. Nejsme, protože každý se věnujeme spoustě věcí, prostě ať už sportu nebo podobně, nejsme vyloženě nějaká neziskovka, která tady bude za každým chodit a chodit ho za ručičku. Určitě rádi ty lidi nasměrujeme. Je to víceméně o tom, že ty lidi si k tomu musí najít jakoby skrze nás sami cestu. Primární naši vlastně jakoby činností adaptace do budoucna bude dostávat lidi s handicapem k tomu, aby se mohli věnovat nějakému sportu. V podstatě jeho nějaký základní kamenem jsou právě extrémní sporty, které nejsou založené na výsledku, ale na tom, že to je svým způsobem taková životní cesta. A chtěli bychom, protože většinou lidi, když mají handicap, tak už jenom samotné pomůcky k tomu sportu prostě jsou jako hodně drahé a je hodně složité pro ně se v těch sportech posouvat dál, protože jim chybí kontakty a prostě nemají ty možnosti a třeba nemají takový spirit, že se sami dokážou prostě v tom světě prostě prodat a najít ty lidi, aby se to mohli posouvat dál. No. Takže naší prostě myšlenkou je to, ty lidi v tom sportu posouvat dál. Jakoby ty jejich limity, ty špičkové sportovce handicapované v extrémních sportech posouvat dál. No a přesně proto se mi myšlenka Adapty.cz strašně líbí. Ukazuje to tu obrovskou sílu, kterou v sobě každý jeden z nás máme a i přesto, že nám někdy život hodí klacky pod nohy, stačí chtít, zvednout se a jít dál. Právě začal prodej náramků, ať se daří na mém e-shopu, jedná se o náramek z Bali pro štěstí na vaše cesty, je to z pravýho stříbra,
Cena 490, poštovní v ceně a 50 korun z každého bude právě na adaptit.cz. Takže budu rád, když se jeden koupíte, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří.